Aplikace ChemDuct umožňuje pro tvorbu vlastních 2D vzorů využít i vektorizaci rastrových obrázků. Funkci najdete v CAD prostředí, které se nazývá Opus. Pro automatickou vektorizaci je připraveno několik předvoleb nastavení. Kromě možnosti použití těchto předvoleb si můžete nakonfigurovat a uložit pro další převody vlastní nastavení. Jak jednotlivé parametry nastavení ovlivňují převod rastrového obrázku na vektory, si můžete přečíst v článku na blogu nazdi.cz. Vektory získané převodem lze následně v prostředí Opus editovat. Důležitou funkcí v první řadě je nastavení správného měřítka vzoru pomocí příkazu Scale. Další možností je podložení rastrového obrázku a jeho manuální vektorizace, jednoduše jeho obkreslení. I v tomto případě je zásadní nastavení správné velikosti podloženého obrázku. Kromě přímého nastavení měřítka máte možnost určit správnou velikost i odměřením specifické vzdálenosti a následným zadáním nové hodnoty pro toto měření. Poté s použitím kreslicích příkazů můžete podklad dále obkreslovat.